Vnímáme, že se mnoho lidí v socioekonomické tísni obrací k jednoduchým řešením. Ptají se, kdo za jejich nedobré postavení může a co mohou dělat pro změnu. Národní fronta ve Francii nebo Hnutí za přímou demokracii u nás ale říká, že za to mohou etnické menšiny nebo podobně rasově, nábožensky nebo kulturně definované elity, které konspirují proti zájmům lidí. Musíme odmítnout takovou xenofobii a rasismus. Naopak musíme mluvit o stávajících nerovnostech, které ve společnosti panují. Nesmíme se tvářit, že je vše v pořádku, protože není. Smyslem státu má být to, že lidi chrání. Politici a političky, kteří si budují kariéru na rozmíchávání nenávisti a pocitu ohrožení, se musí dozvědět, že jejich špinavou hru strachu nebudeme mlčky přehlížet. Jako neformální uskupení žen vnímáme společenské nerovnosti a mluvíme o nich. Ať už to jsou platové nerovnosti, sexuální násilí nebo širší mocensko-politické struktury, které způsobují, že dochází k masivní privatizaci veřejného prostoru, který patří všem. Odmítáme, aby se role žen v pravicově populistické společenské vizi redukovala na domácí hospodyňky nebo uklízečky hlídající společný pořádek. Nebojíme se válečných nebo ekonomických uprchlíků. Chceme, aby měli důstojné podmínky k životu a práci. Ještě pokračujeme. Odvaha neznamená nepřítomnost strachu. Odvaha je to, že se strachu postavíte čelem a pojmenujete ho. Odvaha je, když ukazujete, že solidarita je silnější než nenávist. Ultrapravice tvrdí, že bezpečí nám přinášejí zbraně. I my vás dnes vyzýváme ke zbrojení, ale k jinému. Vyzbrojme se láskou, solidaritou a porozuměním. A milujme svoji zemi, tu s velkým Z. Smrt zastrašování, smrt útlaku, smrt patriarchátu!